Jak opravit kotel Immergas Zeus 24 kW? Vememe kotel a celý ho rozděláme takhle. A ne, pak následně teda identifikujeme, že závada je v této tlakovém spínači, kterým se v české řeči říká manometr místo tlakového spínače. A následně teda zjistíme, to je fakt divný. A máme multimetr a zapojíme ho tady těma sondama, protože těma se dá dostat takhle. Nastavíme tady tenhle pípák a kotel valí.